partí ludových. Děkuji vám a nyní za EPP Léna Dupont má k dispozici 1,5 minuty. Děkuji, paní předsedající. Solidní růst a ekonomika, to je to, o co půjde v budoucnosti. Ale každý pátý občan v EU má více než 65 let a proto potřebujeme na toto odpověď. A tato zpráva jde tímto směrem. Legální migrace může být dobrým elementem pro naši budoucnost. Musíme také takto reagovat na nedostatek pracovních sil. Členský stát bude rozhodovat o rozsahu migrace a také bude stanovovat, jaké pracovní síly bude potřebovat. To může být kvalifikace a další věci. Nechybí nám pouze lékaři a inženýři, ale také lidé pracující v zemědělství a tak dále. Je třeba také lépe dát dohromady nabídku a poptávku. Také se tady hovořilo o talentovém půlu, což je důležitá věc. Legální migrace musí být dobrým prostředkem pro spolupráci s třetími státy. Talentový půl je jedním prostředkem, ale jestliže chceme zachovat naši prosperitu, pak nesmíme ztratit celkový pokrok, protože Kanada a Spojené státy jsou o velký krok před námi napřed a přijímají právě talentované migranty. Já také děkuji zpravodajce a dalším za skvělou spolupráci. Děkuji vám a nyní za SAD pan Cyrus Engerer. Děkuji vám. Já bych chtěl poděkovat za tuto skvělou zprávu o budoucnosti naší ekonomie a také o legální migraci. My jsme spolupracovali s ostatními stínovými zpravodaji a předložili jsme skvělý návrh, který neřeší pouze současné situaci, ale také budoucnost. My nežádáme Evropskou komisi o návrhy, ale my je také předkládáme. To jsou perspektivní návrhy. My si přejeme ambiciózní Evropskou unii, odvážnou, která se bude stále měnit. A také to bude Evropská unie, která bude disponovat příslušnými talenty a bude se snažit o růst. A já to říkám proto, protože máme před sebou velkou výzvu. Restaurace, nemocnice a další zařízení nemají dostatek pracovních sil, aby mohli nabízet své služby. Ale také si stěžují podnikatelé. Já jsem slyšel o určitém podnikateli, který se snažil opravdu realizovat své sny ve svém startupu a nemůže nyní najít pracovníky. Já jsem také slyšel obavy z nemocnicí. Protože také tady máme již přepracované zdravotní sestry a lékaře a také tito lékaři nyní nevidí budoucnost v EU a chtějí se přestěhovat do jiných regionů. A také Evropská unie by měla růst. My máme před sebou složitou realitu. Jsme nejvíce stárnoucím kontinentem na celém světě. A my proto musíme přitáhnout nové talenty a to musíme dělat tím způsobem, abychom neohrozili životy těch, kteří chtějí přijít. A my, jestliže bychom neměli legální migranty, pak by tito pracovníci také mohli přijít ilegálně. A já doufám, že Evropská komise předloží příslušný návrh, který bude dostatečně ambiciozní. Děkuji vám. A nyní za Renew Fabienne Keller.
Madame la présidente, cher monsieur le commissaire. Vážená paní předsedající, pane komisaři, milí kolegové. Komise ve svém novém paktu o azylu a migraci nezmínila oblast pracovních příležitostí pro státní příslušníky třetích zemí. Navzdory tomu, že moje politická skupina Renew Europe o to žádala. A proto vítám návrhy, které sepsala moje kolegyně Abir al-Sahlani. Některé klíčové sektory našeho hospodářství potřebují pracovní sílu. V některých podstatných oblastech již pracují příslušníci třetích zemí, dejme tomu v oblasti profesionální péče. My musíme na jedné straně zlepšit přístup na trh práce a atraktivnost Evropské unie pro státní příslušníky třetích zemí. Díky tomuto textu apelujeme na komisi, aby předložila legislativní návrhy, tak abychom mohli lépe harmonizovat podmínky pro vstup zahraničních pracovníků do Evropské unie. A já vám, pane komisaři, také navrhuji, abyste se zamyslel nad programy spolupráce pro vzdělávání těch kvalifikovaných nebo nadaných talentovaných pracovníků v Evropské unii. To je klíčový cíl pro to, abychom zvýšili atraktivitu i konkurenceschopnost Evropské unie. Děkuji vám. Thank you. Our next speaker is Mrs. Kunke. Děkuji a dalším řečníkem nebo další řečnicí je paní Kunke. Děkuji, pane předsedo. Tato komplexní otázka, to znamená, jak zajistit zdroj pracovních sil a zároveň se vyhnout vykořisťování a podmínkám, které se takřka podobají otroctví, tak to je téma, které řešíme již dlouhá léta. Nicméně zatím jsme nepřijali žádné významné kroky. To, že tady není jednoznačná právní cesta pro migranty, kteří by vykonávali méně kvalifikovanou práci, to, že je tu velmi restriktivní migrační politika, to vede lidi k tomu, že se vydávají na velmi nebezpečnou cestu do Evropy. A my jako frakce Zelených proto vítáme návrh paní zpravodajky. A byli bychom velmi rádi, kdyby návrhy ve zprávě obsažené byly realizovány. Nicméně potřebujeme jeden pozměňovací návrh. Rádi bychom do pohledu na migraci a legální migraci vnesli multidisciplinární pohled. Musíme si uvědomit, že migranti nejsou homogenní skupina a že právě ženy představují možné oběti násilí a vykořisťování. Musíme si uvědomit, že někdy to riziko lidé na sebe berou nepřiměřeně a chtěli bychom, aby se to změnilo. Zapomněl jsem zmínit, že paní Kunke hovořila jménem frakce Zelených a nyní tedy jménem ID promluví pan Kofod. Minutu a půl, prosím. Tak for det, formand. Det er altid en oplevelse at være i det her hus. Děkuji, pane předsedo. Je to vždy velice zajímavé naslouchat rozpravám v této sněmovně. Vy jste tak naivní. Zatímco máme pohraničníky v Polsku, kteří se snaží ochraňovat naše externí hranice a omezit migraci do Evropy, tak tady v parlamentu hovoříme o tom, jak navýšit migraci, jak přitáhnout více migrantů a nejen migrantů, také nekvalifikované pracovní síly. My tu nehovoříme o lékařích a inženýrech, my hovoříme o nekvalifikované pracovní síle. Tato sněmovna je tak posedlá tím, abychom tu měli více nekvalifikovaných pracovníků na pracovním trhu. Jen se na to podívejte, máme tu tolik migrantů, kteří nedělají nic, aby napomohli tomuto kontinentu. A já jsem opravdu v šoku. Komise, ta mě šokovala nejvíc. Evropská populace stárne, nicméně
nakonec skončíme s populačním deficitem, i když tu bude migrace, protože potřebujeme migranty, říká komise, to je nesmysl. Migranti by měli respektovat hodnoty, to říkáte ano, ale už to možná říkáte trochu pozdě, jen se podívejte na Švédsko, podívejte se na Belgii, podívejte se na předměstí ve Francii, už je pozdě, to nestačí, není to správně. My chceme mít bezpečné hranice, my nechceme více nekvalifikovaných migrantů, my chceme, aby oni přispěli tomuto našemu kontinentu. Děkuji. A nyní za skupinu EKR pan Weimers na minutu 30. Thank you, Mr. President, Commissioner. Děkuji, pane předsedo, pane komisaři. Tato zpráva o té švédské otevřené brigádě, to tedy opravdu je úplně odpojeno od reality. Jsou přesvědčeni, že legální migrace, a tady cituji, vyžaduje rozvinutí bezpečných migračních stezek, aby se mohla znovu přetvořit ta migrační tendence. A myslím si, že tady se hovoří o těch málo kvalifikovaných migrantech. Tady se zdá, jak kdyby Evropská unie hovořila o legalizaci nelegální migrace. Je to jakási evropská strategie pro Turecko nebo Maroko? Otevřte hranice, aby Bělorusko legalizovalo migranty a tak je vpustme dovnitř. A nyní stovky milionů lidí si přejí přijít do Evropy, kde vidí příležitosti, a takové masy jenom vyhrotí nezaměstnanost, stagnující platy, ani nemluvě o tom, jak jsou neslučitelní s naší kulturou, takže ještě více naruší naši sociální kohezi. To není otázka minulé noci ve Švédsku, ale i v Paříži nebo v Amsterdamu, takže konečně, jak se zdá, to Evropanům dochází, že ztrácíme kontrolu. Předseda Michel apeluje na evropské financování externích evropských hranic. Předsedkyně von der Leyen chválí Řecko za jejich snahy a uznává, že třeba litevské hranice a bariéry jsou dobrou myšlenkou. Takže pokud chcete stáhnout tuto kontrolu, bude to na vás. Děkuji. On behalf of the left. A nyní za levici, nyní pan Barena Arca. Thank you. I'd like to thank the rapporteur and the whole team that has been working this far. Já chci poděkovat celému týmu a zpravodaji. Zpracovali jsme ambiciózní zprávu. Stávající rámec EU se zaměřuje na vysoce kvalifikované pracovníky, ale my se domníváme, abychom neviděli legální migraci pouze jako řešení problému zaměstnavatelů. My to musíme vidět v širším měřítku. Také azylanté jsou lidé, kteří by měli mít také přístup k pracovnímu životu. A jestliže vytvoříme bezpečné a legální cesty, tak budeme čelit tímto způsobem ilegální migraci. A my musíme také chránit zranitelné skupiny. My musíme ambiciózním způsobem chránit EU a lidská práva. Děkuji vám. Hidvegi, one minute, please. Pan Hidvegi, jedna minuta, prosím. Děkuji vám, pane předsedo, kolegyně, kolegové. Stávající zpráva Evropského parlamentu je dalším příkladem nemorálního přístupu. Vy tvrdíte, že chráníte lidská práva pokrytecky,
ale je to pokrytecky. Vy chcete také říkat, že migrace je dobrá pro všechny a že se ekonomicky vyplatí a že tímto způsobem můžeme pomoci chudým zemím, ale to je lež. Země s menší migrací, to znamená, že lidé opustí země původu, tak to ohrozí tyto země a to také ohrozí evropskou kulturu, kterou my nechceme opustit. Ale také, jestliže se chceme opravdu podpořit tyto chudší země, pak nesmíme podporovat brain drain, ale musíme řešit problémy na místě. My musíme investovat do těchto ekonomik a rozvinout infrastrukturu. Děkuji vám. Mr. Didier. Děkuji. A nyní pan Didier na jednu minutu. Pan Didier na minutu. Ti, kteří věří v nulovou migraci, lžou, protože něco takového neexistuje. A ti, kteří zase dovolí, aby sem přišel kdokoliv, také škodí. Já se domnívám, že musíme bojovat proti xenofobii. Máme jedno řešení, jednu metodu. A sice to, aby se každá země mohla svobodně rozhodnout o počtu legálních migrantů, kterým umožní vstup na svém území, na své území. Toto rozhodnutí nesmí činit Evropské unie. Musí ho učinit každá suverénní země sama. Chceme, aby každá členská země mohla odhlasovat svobodně počet víz, která ročně udělí. Nulová nebo nula víz těch, kteří přijímají na svoji půdu nelegální migranty. Pokud se tedy rozhodneme pro legální migraci, tak je to v podstatě jediný způsob, jak jednat na základě dobrého rozumu, lidskosti a rozhodnosti. Děkuji. Mrs. Guillaume, one minute, please. A nyní paní Guillaume na minutu. Děkuji. Umožnit legální, bezpečnou migraci, to je zralá migrační politika, která je hodná této Evropské unie. Zároveň jsou tu ti, kteří nabízí a předkládají velmi divoké myšlenky nebo představy o migraci. Já se domnívám, že pokud hovoříme o migraci, tak to nesmí být synonymem chaosu a beznaděje, protože politika migrace, která bude legální a zabezpečená, je možná, abychom překlenuli nedostatek pracovních míst v klíčových oblastech a abychom zároveň umožnili vstup do EU těm, kteří si to přejí. Já tedy schvaluji tuto zprávu především pro legální migranty, méně kvalifikované, na které se často zapomíná. Myslím si, že to není všelék. Musíme jít ještě dál, musíme vypracovat jednotný migrační kodex, jednotná pravidla pro vstup do členských států. To by byla pěkná ambice do budoucna. Děkuji. Mr. Rivière, one minute and a half, please. Pan Rivière, na minutu a půl. Za pár let, až nás budou dějiny hodnotit, tak je tedy otázka, jestli dostojíme výzvě migrace. Já se domnívám, že to je civilizační válka a pokud přijmete legální migraci, tak to skončí jako v surrealistickém románu. Já se domnívám, že tato migrace je vlastně taková zbraň. Já jsem slyšel nebo viděl velké množství migrantů, kteří se k nám dostávají a takové obrázky dnes dostáváme z polských hranic. Já
Si zároveň myslím, že nečiníme nic pro to, abychom chránili naši vnější hranici. Máme tu zrádce. Paní van der Leyen podporuje financování nebo brání financování ochrany vnějších hranic v Polsku. Jsou tu lidé, kteří spolupracují s převaděči a takováto možnost legální migrace je iluzorní. Jsou tu země, které by sem posílali nelegální migranty a nebrali si je zpět. Já se domnívám, že tato zpráva by tedy vytvořila možnost pro nelegální migraci. A optimisté to vidí jinak, ale musíme se podívat, jak to vypadá v Polsku, protože to je skvělý příklad takového jednání. Děkuji. Mrs. Ohorská. One minute. Děkuji. Nyní paní Ochojská na jednu minutu. Pane předsedo, já gratuluji zpravodajce. Za několik málo let budeme mít více migrantů z důvodu klimatických změn a jejich dopadů. Zpráva se odkazuje na navyšování legální migrace pro lidi, kteří potřebují ochranu, například programy na přesídlení, programy na základě humanitární pomoci, vytváření humanitárních koridorů. Bohužel, ale když lidé nemohou sebou vzít jejich rodiny, tak jsou zoufalí. Proto by mělo být umožněno těm, kteří se hlásí o mezinárodní ochranu, splnit i toto přání. Jsou tu nové trendy v migrační politice Unie zamítat migranty. A bohužel, my toto vnímáme a vidíme na hranicích mezi Polskem a Běloruskem. Samozřejmě, že externí hranice EU musí být obhajovány, ale každý migrant žádající o azyl by měl být jeho případ zhodnocen na základě základních práv. Měli bychom uplatňovat řádné postupy. Děkuji a nyní pan López Aguilar na jednu minutu. Děkuji, pane předsede. Pane místopředsedo, stárnoucí Evropa s nedostatkem pracovní síly, to je výtečná myšlenka, kterou Evropský parlament nyní schválí zpráva o tom, jak vylepšit a aktualizovat migrační legální vstupy do EU s 9 doporučeními. To jsou výborné myšlenky, to talentové středisko, talentové partnerství, abychom přitáhli kvalifikované pracovní síly, ale také potřebujeme podporu zaměstnavatelů a vlastně potřebujeme i ty málo kvalifikované pracovní síly. A proto je důležité aktualizovat směrnici o jednotném povolení, také směrnici o dlouhodobém pobytu a mít tu evropské pravidla pro zhodnocování situace migrantů, ale je důležité zejména dohlížet a uplatňovat sankce například vůči zaměstnavatelům, kteří zneužívají migranty v tak zranitelné situaci. A myslím si, že je jasné, že legální migrace, to je vlastně to sdělení, které vychází z této zprávy Evropského parlamentu, je součástí řešení, ne součástí problému, je to součástí budoucnosti Evropské unie. Děkuji. A nyní pan Fest na jednu minutu. Pan Fest, jedna minuta. Já vám děkuji. Nikdo to nezvládne rychleji než vy, že jste vyřkl tolik lží. Vy jste řekl, že
0,8% obyvatel jsou migranti. A také jste se odvolával na studie OECD. Právě řekl komisař OSN, že v současné době je migrace pro přijímací zemi většinou nevýhodná. Vy jste také řekl, že většina migrantů je legální. 3,8% na žádosti v minulém roce bylo legální, ale naopak tedy 97% bylo nelegální. To znamená, vy tady vykládáte lži, ale také se chováte asociálně. Také mezi migranty máme obrovskou nezaměstnanost ve Španělsku, v Itálii, v Irsku. A vy nyní chcete ještě nevzdělané lidi zvát do EU. Jestliže chcete pozvat také kvalifikované, tak potom vykrvácí země původu. To je totálně asociální. Vy byste měli přestat provozovat politiku, která je založena na nesolidaritě a na lžích. Děkuji vám. Mr. Bartolo. Pan Bartolo, jedna minuta, prosím. Grazie, presidente. Děkuji vám, pane předsedo, milé kolegyně, milí kolegyně. Parlament vysílá konečně správný signál. My máme zde příslušný postoj k jiné migraci, abychom mohli migraci lépe využít, ne aby tady vznikly spory. My potřebujeme bezpečnou, řízenou migraci prostřednictvím legálních cest. Lidé, kteří hledají v EU práci, musí být chráněni před převaděči. Jedná se o vysokokvalifikované pracovní síly a pandemie jasně ukázala, že zahraniční pracovníci přispívají k naší ekonomice. V klíčových sektorech je velká poptávka po pracovních silách i v méně kvalifikovaných oblastech. Stárne obyvatelstvo, potřebujeme mladé lidi nejenom vzhledem k ekonomice, ale také ze sociálního hlediska. My musíme vidět v centru vždy práva lidí, tak aby nedocházelo k vykořisťování. Děkuji vám. Mr. Moreno Sanchez. Děkuji nyní. Pan Moreno Sanchez. Gracias, president. Děkuji, pane předsedo. Vážený pane místopředsedo, Evropa potřebuje legální migraci, a to nyní a ještě více v budoucnu. Potřebujeme pracovníky a pracovnice, migranty, a to nejen z demografických důvodů, ale i ekonomických a geopolitických. A navíc jsou opravdu kulturním obohacením našich společností. Abychom je přitáhli, měli bychom zjednodušit a více harmonizovat legální rámec v Evropě a podmínky pro vstup, přestat s těmi překážkami a bariérami. Takže podle příkladu Blue Card žádám komisi, aby co nejdříve předložila nové legislativní návrhy pro střední a nízkokvalifikované pracovníky, stejně tak pro OSVČ a podnikatele. Navíc komise a členské státy by měly zviditelnit a zveřejnit ty stávající pravidla. Nemá cenu totiž schvalovat pravidla, pokud je nikdo nezná. A na závěr, členské státy by měly dosáhnout opravdové integrace migrantů do našich společností s ambicí a také s adekvátními finančními prostředky. Děkuji vám za pozornost. Now I will... A nyní chci předat slovo panu místopředsedovi Evropské komise, panu Schinasovi. Prosím, máte slovo. Thank you. Já vám děkuji. A děkuji za opravdu tak hloubkovou a obohacující rozpravu. Možná se to budu opakovat, ovšem toto je to nejdůležitější, co si odnáším z tohoto zasedání. Legální migrace je zásadní pro naši obnovu a pro ekonomický a sociální systém. Všichni to tak vidí, s výjimkou pana Kofoda, pana Weimerse, pana Festa a pana Riviera, kteří sem přišli, aby spustili jakési tsunami nenávisti, a ani levice neměla odvahu jim naslouchat.
protože nechtějí slyšet ta ošklivá slova, která tu plivou. A navíc oni se snaží zmenšovat a ničit tu naši legitimní rozpravu o legální migraci a podmínky na externí hranici a situaci v Bělorusku. A já nechci být poučovan těmito lidmi. Já jsem byl v Evrosu, já jsem byl v Litvě v září, byl jsem v Bagdádu, byl jsem v Libanonu, byl jsem v Dubaji, v Ankaře. A zítra budu v Uzbekistánu bojovat za externí hranice a nebudu tedy tolerovat takový nenávistný projev, pokud tu nebude jinak o tom tak výsostném záměru, který se tu snaží splnit paní zpravodajka, tedy mít smysluplný, racionální a legální systém evropské migrace. A jsem velice vděčen parlamentu, že zde vyjadřuje svoji ambici. Myslím, že sdíláme společné cíle, tedy snížit míru byrokracie a podpořit rovné zacházení. A opakuji, ano, my předložíme konkrétní návrhy v tom balíčku o dovednostech a talentech. Nyní provádíme intenzivní konzultace se všemi zainteresovanými stranami, tedy i členskými státy. A hlavní směřování plynoucí z této diskuze, tedy bude sloužit jako podklad pro naši práci a proto jsme čekali na vás, než my sami předložíme naše návrhy. Jedna věc je tu jasná a myslím, že je již dobře etablovaná. My, jakožto Evropská unie, musíme mnohem lépe postupovat v té globální soutěži o přitahování talentu, protože lidé takto mohou být konkurenceschopnější, úspěšnější a my pokud je přijmeme a nabídneme jim lepší možnost života, tak jim umožníme rozvíjet jejich potenciál. Rozhodně ale to nebude výsledek nějakého diktátu z Bruselu, jak někteří předřečníci to tak vnímali, zejména pan Didier. My to nevytváříme nové postupy vnucované z vrchu dolů pro nové členské státy. Ne, my budeme stanovovat rámec, který nám umožní sladit dovednosti pracovníků z třetích zemí s potřebami pracovního trhu. Všechny úrovně dovedností a kvalifikací, to pomůže změnit Evropu. A ti, kteří nedůvěřují komise v utvrzování našich záměrů, no tak ať si pohovoří s ekonomickými subjekty, se zaměstnavateli, s lidmi, kteří opravdu jsou aktivními aktéry v ekonomice. Děkuji vám za vaši angažovanost a ještě jednou gratuluji paní zpravodajce. Thank you, Vice President. And indeed, many of the Děkuji, pane místopředsedo. Mnoho ze členů skupiny ID odešlo po té, co promluvili, takže vlastně nemůžeme diskutovat. Tím uzavírám tuto rozpravu. Hlasovat se bude zítra o pozměňovacích.